Čus lidi, já vás zdravím u našeho dnešního Let's Play na hru Far Cry 3, mám dojem, že 18. díl. Minule jsme skončili přímo tady, ale já jsem to samozřejmě zapomněl uložit, takže jsem to načítal od znova, ale zároveň jsem se tak jako poběhal po mapě a naskilloval jsem se a udělal jsem si nějaký nový blbosti. Takže jsem na vás počkal s craftingem a zpřístupnilo nám se, že můžeme tohle. Ne, to ne. Že můžeme udělat tady ten heavy duty. Takže super. A na tohle budeme potřebovat nějaký speciální už. Co se týče tohohle, tak tady myslím nic. Tady potřebujeme co? Tady potřebujeme kozu. Jo, a tady nic. Syringe kit combat. Jasně. Jinak abyste byli v obraze, co mám v arzenálu. Mám tam AKčko, luk, brokovnici a koupil jsem si už poprvé. Máme AKčko, luk normálně, broxnu a tohle. Máme sniperku s tlumičem a s krásným zaměřováním a docela se mi to líbí. AKčko mám proto, protože ne, že jsem lama, ale protože se mi líbí, jak rychle nabíjí a je to taková typická zbraň. Takže tak, no. To je všechno, co jsem chtěl říct hned takhle jakoby na začátek. Si stáhnu tu senzitivitu. Tím jak mám teďko tu super myš, tak můžu stáhnout senzitivitu i na tom, že jo. Na tom. Okay, Jason, channel Indy. Bet I could press that C. It worked! I need to reach that ledge. Two switches, easy. Oh, come on. That pole looks rotten. Do it.
what I'm looking for? Shit! How do you keep finding me? I know. Well, you're leaving a trail of human breadcrumbs, mate. Helen fucking Keller could keep up with you. Not that I mind the body count. You coming up? Come on, give us a hand. I don't have your knife, all right? No. Jason, that's not all right! It's just a little fucking knife that I asked you to get me, but you're too bloody incompetent, too fucking lazy to get it for me. Too busy playing games, aren't you? Well, fine. I just gotta play a game of pin the tail of the donkey with Keith. The only thing I found was this ring. I bet it fits on the compass. Oh, I don't know. Go on, stick it in then. This is some magical shit. My heart's a-fluttering in anticipation. I'll see you around, Jace. You know where I'm supposed to go, don't you? Oh, mate. You just know where you're headed. What would you like to buy? Gakite. Buy or sell? Gakite.
Cargo Dragon! You fucker. You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Chase, don't worry. Look at Keith. Keith just cries all the time now. Actually, he's become a bit of a drag. Just shut up. No. We've got a little history lesson for you. Listen up. Remember Xing He with his treasure ships out trying to collect riches for the Mings? Remember him? Yes, Mr. Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, all right? Well, fucking Xing He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengyang full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Xing He, fucking Xing He sinks his little empire in just a few years. What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace, very astute. Well, the treasure... Čus lidi, to jste nejen šťastný, že slyšíte můj hlas, co? Omlouvám se za to, že jsem fakt vypnul ten mikrofon, neudělal jsem to schválně a ne, teď jsem ho nezapnul, ale namlouvám extra ten zvuk a už po druhý, protože i po druhý, když jsem to namlouval, nebo po prvý, tak prostě jsem ho zapomněl zase zapojit, takže to dělám asi na po čtvrtý nebo na po třetí. Takže jinak normálně, klasicky, jak říkám, všechno bych chtěl říct, co říkám normálně, jakoby na konci videa. Nicméně k tomu bych chtěl ještě dodat, že kdyby náhodou jsem tenhle ten díl od 14. do 18. myslím od pondělí do pátku, tolik netočil, tak se omlouvám, ale teďko, jak všichni víte, už prostě je poslední, dá se říct, týden před klasifikací a pro mě je to docela dost zložitý před poletním vysvědčením, protože samozřejmě, já nevím, chci mít dobrý známky. Takže tak, takže kdybych málo natáčel, nejdebo, že vůbec nic nenatočil, tak já to určitě dohoním. Ale tak, takže děkuji za shlédnutí, pokud jste si video užili i přesto, že jsem neměl zapnutý mikrofon, tak ho lajkujte, nezapomeňte na odběr a já se s vámi loučím a uslyšíme se u příštího videa. Takže čus.